To je dobrý. No. Já ještě. Dej si ham. Hele, tady kulička. Vem si víno. Dobrýtka. No. A my. No. Ty lumpe. Hele, tady ta. Dej si. Já ne. Ne. No. No. Co ty děláš, ty lumpe? Jako jablíčko. To je Mňam. Je výborný. Ale je to dobrý, viď? Hele. Na to musíš přijít, No. že to je dobrý. Jo. A? On by to jako chtěl jíst, No, ale... on to sněd půlku. Ale... A my? Pořád mu tam asi neštíme ta šlupka. Ne. Radši si dám sušenku, viď? Jo. Tam jde